Pane Hašku, nebylo pojetí prvního poločasu na to, že jste hráli doma, příliš defenzivní? To samozřejmě tohle otázku si můžeme klást určitě, ale je taky potřeba vidět to v souvislostech. My jsme měli problémy s defenzivou celou dobu, potřebovali jsme se od něčeho odpíchnout v defenzivě, to znamená zkrátit blok a mít transparentně ten blok krátkej a neprostupnej. A my jsme nechtěli hrát takhle pasivně, my jsme chtěli hrát v nižším bloku, ale chtěli jsme, aby ten blok byl mnohem aktivnější a aby tam byly zisky míče a přecházeli jsme do rychlých protiútoků. A v prvním poločase my jsme ten blok sehráli tak, že jsme vlastně se jen pasivně přesouvali. Pohrdali jsme těma možnostma, kdy míč získat šel. A když už jsme ho získali, tak jsme pohrdli i možnostma kvalitně zaútočit a proto to vyznělo pasivně, když pak ještě jsme dostali gól, ne, že my přehráli náš blok, ale z toho, že to byl z rohového kopu, tak to celý vyznívá trochu dostracena. No, takže jsme samozřejmě na to zareagovali a v poločase jsme změnili, poslali jsme tam Textlíka do středu zálohy, aby se nám zlepšila rozehrávka a začali jsme napadat výš. Přesunuli jsme ještě Ševčíka z pravého záložníka na podrot a Hladíka zase z podrotu na pravého záložníka. Ten obraz hry se dramaticky změnil, byl to podle mě nejlepší poločas Brna, co jsem já v Brně. Vynutili jsme si podle mě velkou převahu, z který vykrystalizovali dvě penalty, dva pokutové kopy. Akorát, že jsme bohužel neproměnili, pak jsme se ještě jednou radovali z gólu, který byl neuznaný pro offside. Takže končíme emocionálně vyčerpaný a ještě jsme na závěr, jak už to tak bývá, když už pak hraješ vabank, tak jsme ještě na závěr na cestu dostali druhý gól, přičemž tomu gólu předcházel tady jednoznačně faul na 16 na našeho hráče. Jenomže na to se VAR už nemůže podívat, pokud to není pokutový území, takže do toho nevstupuje. No, takže to by ještě mohla být potenciálně velká příležitost úplně na závěr zápasu. Místo toho jsme dostali druhý na cestu, aby jsme měli hezkou neděli. Dvě penalty v krátkém sledu. Vy jste se na jednu díval, na jednu jste se nedíval. Nepomohlo ani jedno, jak vám bylo v tu chvíli? Tak jak myslíte, že vám teď odpovím? No, na hovno mě bylo, protože když to úsilí se přetaví v penaltu, tak potřebuješ tu penaltu přetavit v gól. No a nám se to nepovedlo, pak jsme dostali druhou šanci, ale zase jsme si pro ní došli tou aktivitou. Znova jsme neproměnili, samozřejmě, že to mělo, když nedáš dvě penalty, tak to nemělo dobrý vliv na naše hráče z hlediska víry ve schopnost to utkání otočit. Přesto si myslím, že ještě pořád pak ta aktivita pokračovala, ale ten závěr zápasu už jsme nezbírali druhé míče, už jsme, řekl bych, v hlavě poulevili a už nám docházely fyzické síly, takže jsme v koncovce taky nic nevymysleli už. Takový smíšený pocit, jo, protože ten výkon v druhém poločase byl fakt dobrý a vlastně k ničemu. Děkuji vám za hodnocení. Za málo.